přijdou příští rok, takže tak, a já jsem si všimla, že tady máme ještě questík, což jsem vůbec nevěděla. Takže už víte, že přišla dresura, kterou jsme si chtěli zjet, ale nedojeli jsme ji, takže tak. Trustý. Tam nikoho nemám. Jo, je to tady ten, ne, to věděla. Rizzy. Rizzy se jmenuje. Ding dong, Rizzy out. Oni nám tam napadli. Jak ty lehala. To je jako všechno. Dobře, to jsem trošku nečekala. Takže tak, takže já se takhle s vámi budu loučit, přesně za přijetí konici. A zatím ahoj.